Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Stable Online a dnes tady máme aktualizace. Takže já to tady natáčím už po třetí z toho důvodu, že poprvé jsem měla nastavený jiný mikrofon. Po druhý, když jsem zjistila, že tahle postava, vlastně ta babička mi tady chyběla z toho důvodu, že já nemám hotový právě ty story questy. Takže jim psala na podporu. A očividně víc lidí psalo, že má tenhle problém, takže super, vyřeší, no. Tak jo, hele, my už konečně se teda můžeme dát na to. Jako první bych teda chtěla tady zdůraznit, že na Star Stable je konečně v jorvickém světě přidaný sníh. A hrozně lidí si to přálo, já taky. A podívejte. No to vlastně dělat cestičky, úplně tohle žeru, já hrozně milovala hry. Nebo takhle, miluju furt. Kde tohle člověk může dělat, jo, a může si tam malovat i nějaký obrázky. Takže super zábavička, jinak jako kdo by nechtěl třeba, nebo by mu to způsobovalo právě ty lagy, což mě docela tady taky. Tak ono to jde tady nahoře, je ikonka, ta vločka, tak když na ní kliknete, tak vlastně ten sníh je pryč. Vrátí se vám zpátky normálně klasický Jorvik, ale já chci ten snížek, je to jiná atmoška. A my se teda rovnou vrhneme na aktualizace. Takže, jako první je vlastně ta vánoční vesnička, kterou teda za chviličku navštívíme. Jako druhý tady máme nový koníky. Já teda osobně, já jsem nevěděla, jak se tady to plemeno řekne v češtině. Kdyby náhodou, já se hrozně omlouvám, jestli to říkám nějak špatně. Jo, ale měl by to být teneseský mimochodník. Takže tyhle koníci se nachází vlastně, jeden je černý, ten je ve Fort Pinta a zbytek právě jsou v té vánoční vesničce a vlastně po uplynutí té akce se přesunou na Starshine Ranch, takže tam je pak najdete. Potom tady teda máme naše klasické tornádo vánoční, které se teda objevuje v určitých hodinách, já nevím teda jakých. Je to tam nějak napsaný. Já vám to připnu teda do komentářů, aby jsme měli jasno. Takže to tady asi 100% nestíhám. A potom vlastně jo, ty tokeny, festivaly, za to budeme vydělávat a kupovat si nějaký itemky. A potom pro lifetimery tady v shopu byla nová ohlávka a mašlička, takže tu už jsem si teda vyzvedla. Já se omlouvám, jako jinak to nešlo. Tak a já konečně dojdu si odevzdat ten úkol. Už tam tu babičku vidím, ty říkám, jo super. No, protože ta babička tam nebyla, u mě tam neexistovala a já jsem se nemohla dostat právě do té vesničky, všechno jsem měla zavřený, takže to bylo blbý. Tak dávej tokenky. Jasně. Jako myslím, že tady by nebyla asi špatná žádná odpověď, hele, tady to překlikáme. To je něco, jako co úplně nemusíme, jo. Já chci jít do té vesničky. Tak šup. A znova kecáme. Jak té vesničce by měly být potom, myslím, i nějaký úkoly. Nový, takže my se pak jdeme rovnou kouknout. Tak, ona jde se mnou. A, no jasný, už to tady mám. O, to je super, jak tady někdo hajá. Dělej ve mně, ve mně tam, čup, jasně, že tam chci. To je něco, na co čekám tady asi 2 hodiny, ale když už říkám, já po dlouhé době chci udělat update ve středu, jo, stíhám to. A pak mi to udělalo tohle, říkám, no tak, říkám, tyjo, kdy to bude, říkám, tak zase neudělám ten update, říkám, zase bude tak pátek nebo v sobotu, jo. A naštěstí teda stihli to docela rychle opravit, takže plus tady mají. To dává úkolů. Tak, mám se tady seznámit vlastně s tou vesničkou. Jo, jdeme teda dolů. Naše klasická klouzačka. Yeah. A my bychom se pak nemohli kouknout na ty koníky, nebo hele, jdeme tam teď. Já na ně teda nemám starcoiny, takže to byl lag. U mě teda uděláme jenom prohlídku, no.
Tak, šupí to presto. Tak, neříš si asi... to jsou lagy, ukážeme barvičky, ty jsou krásný. Asi začneme tady od toho prvního. No, já bych měla průser, já bych nevěděla, jakýho si mám vzít. Takže pak tenhle taky úžasný. Mně se líbí, jak mají krásně hubeňonky nožičky, je to delší. Tak, to jsem viděli teď. Zjubky. Je! Takovou nerovnou lisinku má. Jestli se tomu už neříká lucernička, já už si to nepamatuju. Tak tenhle je teda ve Fortpintě, toho jsem ukazovala teda ještě předtím, než jsem natáčela tohle videjko. Já teda asi úplně preferuju nejvíc... Okej, ten je taky krásný. Já bych nevěděla. Mně se hrozně líbí prostě ty flekatý a tenhle. To je boží. Takže když si je ukážeme v animaci... Říká u mě, bohužel, já teď si ho nemůžu dovolit. Tak a nevím, jestli má nějakou special animaci, protože stojí docela dost. Ale u mě neuvidíte skok a tady, no. Ale tak poželíme. Jo, special! Takže má takovýhle chod. Super vidět. To je všechno. Můžeme si ještě ukázat hřívičky, tady já ho zastavím. Ta klasika, co má. Potom tady v čem je rozdíl? Jo, že je jenom maličko jinak. Tak bobánky, vyholená hříva, copínky, tady to mně se hrozně líbí ty ocasy. Já bych chtěla fakt jako všechno udělat i zvlášť, jo. A tady to taky, ježiš, to je úplně jiný kůj najednou. Tak a klasická v krátký, krásný. Jako nádherný plemeno. A nádherný model. I ty animace jsou jako pěkný tady. Takže tohle by byly koníci. A my teda jdeme se tady podívat na různé věcičky. Jo, tady bude šopík. Co já teda si pak musím koupit? Je tady to, já tomu říkám šišilík. Ono to bude jako petík, takže já ho potřebuju. Toho jako fakt si. Jestli ho nemůžem dostat zadarmo za nějaký úkol, tak si ho musím prostě koupit. Takže tady jsou vlastně ty koníci, ty magičtí. Nebo magičtí, prostě se mění do těch dvou barev. Tady toho mám. Krásný to kůň. A byli tady teda i minulý rok a předminulej. A hele, letos přijde zase další, takže známe spoilery, já jsem se dívala, ale že bych vám to řekla to by. Ale nechte se překvapit, ale ty lagy! To je hrůza. Pak tady máme směnárnu. Hele, asi se rovnou i kouknem, co tam je. Takže můžeme Petíka, tu kozičku, já jsem doufala v toho šišilíka. Chlupata, je. Hrozně krásné věci. To se budu snažit. Jako i docela hodně. Tyhle mám. Minulýho. Tak to jo, to půjdem. Ale pokud to půjde, půjdem. Tak, tady jsou další věcičky. Mašlinky, hele. Podsedlovka. Mm-hmm. Ty i pro tu postavu bych, i já teď to musím říct, bych potřebovala zase nějaký nový oblečení. Tak. Tady mi to nic neukazuje, to normální klasický shop, kde se asi kupuje jídlo. Tak, my to jdeme teda zkontrolovat tamhle. Proč mám točící se vlastně mapu? Ne, nemám. Jo, tady budu Vánoc. Můžu si vyzvednout už dárečky? Asi jo. Ale to hned udělám, až si to tady... A nebo ne, jdeme teď. Jako 7 dárků hned. Takže co tady máme? První. Máme nějakou čepičku. 50 expu, ok. Papu, hele, to se mi hodí. 200 expu pro koníčka. Hele, má z toho level up, super. Penízky. Tady nevidím. To je nějaká podkovička tam byla. A já to tady nepřečtu, hele. A, ohlávka? Okej. Okay.
hezké. A co tam? A dává i swiftness, dobrý. Takže pod stromečkem už máme něco málo nadělíno. A my teda budeme teda zkoumat další části. Ty jsou teda tamhle někde. Super, naše hala. Tak. A jako poslední. Jo, to jsou vlastně ty, kde se už udělá ty pozadí. Ježiš, ale to je strašný to. Se musím otočit, jsem to nějak nezvládla. Tak, to je všechno? Mám k němu jít zpátky? Jo. Jde to udělat takhle? A jo, super. Další dvě? Ale to bude zase nějaký kecáňo. Takhle, ale tohle se mi líbí, jo. Takhle si vydělává. A teď co, mám jít do Orlandu? Mě to psalo. Jo, a já tady mám i další úkoly. Já jsem se včera nepostarala o koně. Že bych měl jít jakoby do toho obyč světa. Já nevím. Tohle jsou závody. Tím pádem tohle dole bude asi taky závod. Ty bych asi tady asi, nevím, nedělala, to známe. To si udělám potom já v poklídku. Už budu mít čas. A já to ještě teda sjedu jenom dolů. Já vím, že by měly být nějaký úkoly, ale nevím právě, jestli to budu dávat teďka. Takový záškupy, proč to děláte? Mělo by to být... Jo, tady... Jo, tak tím pádem tohle je taky závod. Schválně, hle. Zkontroluju to. Jestli teda mě dovolí se s ním pokecat, proč to nejde? Jumble. Nejde. Prostě nereaguje. Hele, necháme... tak ale, no tak. Já s tebou mám mluvit zadkem, jo? Okej. Okay. Asi to měl být závod. To necháme být. Já se teda vrátím zpátky, teda nahoru. Jdeme do normálního světa a tam se teda více porozhlédne. Myslím, nás teda hra fakt nechá, protože tohle je strašný. Ten první den prostě lidi, jestli máte slabší počítač, tak já asi doporučuji počkat na ten druhý den, protože oni jak jsou ty návaly, jo, lidi prostě jedou. Tak možná pro mnoho z vás to bude nehratelný. Komu jí nasa PC tady a nezvládne Star Stable. To už by se mi víc vyplatilo, hele, hrát to na iPhoneu, protože tam prostě neexistují žádný lagy. Jo, tam to mají tak dobře optimalizovaný. Tak, kamže mám jít? Sem. Nahoru? A jo, tam je ten vír! Že to je asi spíš jako ukázkovej. A nebo zrovna se tam jako dostal. Ne, jo, je to ono, je to vlastně ten, ta kalamita, ten sníh. A já nic nevidím pořádně. Tak tohle je hrozně pěkný, to se mi hrozně líbí. To je úplně feel jiný. A člověka to hned jako donutí hrát. Je tady něco novýho. Tak, co máme tady dělat? Máme pomoc nějakým záhadným způsobem, jako tady asi s nějaký jako počasíček neovlivní, jo? Když to vemu i u nás, tak dneska teda pořádně docela fouká. A myslím, že úplně nejbezpečnější je být doma, prostě zalezlej. S teplým čajíčkem, kafičko, nebo čokoláda, cokoliv, hele. No a maximálně sledovat to z okna, ale to je úplně nejlepší. Jak co se týče úkolu těch story, tak já mám jakoby první část, dá se říct, tý reputace, já nevím, jestli se to takhle dá nazvat, protože tam úplně jako reputace není. To je prostě jenom důvěra, aby tě pustila do svý knihovny, jo, do svýho domu. Takže tu vlastně první část mám hotovou. Takže ten, a samotný úkol teda si musím pak ještě
udělat. A pomaličku teda se dostat nějak jako ke konci toho, jako lidi, co jsem teda četla příběh, o čem by se mělo jednat, tak je to mega zajímavý, takže to udělám jako asi začáteční nějaký prolog. A potom možná, aby jsme to nezdržovali, tak bych už ty úkoly potom jenom proklikávala, jo, protože bychom úplně jako věděli, do čeho bychom šli. Winter, Silver, počkejte. To je závod, to je všechno? Já jsem úplně nevnímala, jo. Jako je to pryč, jo. Je to pryč. Ty, ono se to seká i tady, mám 12 těch. Tady nevidím ten plůtek. Tak já doufám, že jsem ukázala všechno. Čekám, jak já jsem nevnímala, já to takhle nečtu. Tak tohle vím, že je závod. Tohle je hlavní úkol. Ve vesničce jsou vlastně taky závody. No, podle mě by to mělo být úplně všechno. OK, dámy a pánové, takže když uděláme nějakou rekapitulaci, takže ve hře je oficiálně na celé mapě Jorvik sníh. Jak normální teda, tak ve vesničce. Potom tady máme nový koníky. Potom bychom tady měli teda ty víry, závody. A tokeny prostě užívat si toho vánočního času, pohody. No a konečně to nutí i hrát. OK, dámy a pánové, tohle bude teda všechno a my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!